tajemná, fascinující, opředená mýty a legendami. Ve skutečnosti jsou severní záře projevem střetu slunečního větru s magnetickými póly. Nenechte si ujít příležitost vidět tuto úžasnou podívanou tak, jako nikdy předtím. Polarizace je usměrnění vibrací světla. Stačí, aby planeta měla atmosféru a magnetické pole a už se ten jev objevuje. Tajemství polární záře. V neděli ve 20:30 na CS Mystery.